Takže zdary lidi ty pumpíš a dnes si tu něco řekneme opět k dělové vince Boba a Dariny. Bobo s Darinou by nakonec měli dostat Happy End, takže to vypadá, že Heluš jim jejich krásný vztah nezničí. Takže by se opravdu ve 22. sezóně měli vzít. Bobo dokonce změní svou vizáž, což jsem popravdě nečekal. Ještě bych chtěl moc poděkovat všem mým členům za jejich podporu, moc si to vážím, takže zatím zdar u dalšího videa.